Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného kočičího kluka Delfínka srdíčkového. Krasavečka parádního, jsou už večerní hodiny, natáčíme Delfínka, on pije vodičku, nedávno měl zkontrolovanou krevní zkoušku a má tam zvýšenou ledvinovou hodnotu, ale ne moc, přátelé. Je chronicky nemocný, takže před časem odešel tady do výběhu jedničky na vzdoušek, měl tady 3 kamarády, kurzárka, dažbujánka a Mia, ale pak mu ruplo v kouličce, v hlavičce a začal ty kamarády z toho výběhu vyhánět. Jo? No to fakt se mohlo stát úplně cokoliv, protože on je nekonfliktní týpek, on bydlel nějakou dobu i v pokoji Maxíčka. No a je tady a je úžasný a mi teďka probíhá léčba, protože on prskal trošičku více. Určitě by si zasloužil nový domov, má tam ale ty ledviny, muselo by se to hlídat. Má je nepatrně, já myslela, že na té kontrolní krevní zkoušce to bude víc, ale má je nepatrně. A my si připomeneme ještě takový jako jeho příběh. Jo, ježiš, já se omlouvám, já jsem ho hladila a trošku jsem ten obraz zvětšila, takže já to zase vrátím zpátky. Přišel jako chudinka z Kamenného mostu, vyhublý, naprosto zubožený kocourek, krevní bakterie měl, on měl všechno možný i nemožný. Pak se ale začal zvedat a my jsme fakt netušili, jestli se zvedne, nezvedne, jak to bude, co bude. My to netušíme u žádné kočičky. Kor u takových masakrálních vlastně chudáčků, jakým Delfínek opravdu při tom příchodu byl. No a když on nám tady vyštval letošní léto ty kluky z toho výběhu, tak on podstoupil, on byl v takové lepší kondici, takže podstoupil rovnou revizi zoubku a kastraci. Jsme ho předem rozkapávali, tak jsme ho vlastně tak paní doktorka operovala. No a on měl tu první zkoušku po vlastně provedeném zákroku lepší než předtím, takže ono je docela dost možný, že ten konflikt tady vznikl i kvůli nějaké bolístky a tak dál, ale zatím rozhodně nebudeme riskovat a nebudeme kluka, tady nikoho přidávat a možná do budoucna nějakou holku, kočičí a tak dále. Takže Delfínek se vás zdraví, hlásí se, mějte se, pacapusu, nashledanou.